debatu. Já vás tady všechny vítám jménem Socialistické solidarity a vítám tady hodně naše řečníky. Jsou tady Jakub, Honza a Zuzana ze Skoterské hnutí, kteří nám se sami podělí o své zážitky, zkušenosti. A pak je tady Nikolaj Ček, který nám poví něco o tom, jak kapitalismus ničí město. A tímto jim předávám slovo. Tak já mám, my jsme si to rozdělili asi jsou různý aspekty, ze kterých se to dá hodnotit. Za kliniku je to dům, který teďka funguje, takže můžeme mluvit o tom, jak to tam funguje, nebo nefunguje, a spíš funguje. Ale zároveň to bylo vlastně docela široký nějaký hnutí, který se různě utvářelo i mimo ten dům, takže o tom se dá mluvit, o tom jsem si připravil pár slov. Co jsme třeba řešili za problémy, a Zuzka asi hlavně o cibulce vymluvila. Tak já asi začnu úplně nějakým krátkým úvodem, který jsem si trošku připravil, protože nám nebylo jasný, které se to diskuze nebo přednáška nebo co. Já teda nejsem vůbec vlastně žádný protřelej skvoter, což je možná typický pro kliniku, že jsem se k tomu jako nachomítl vlastně náhodou, ale strhla mě nějak ta atmosféra i možná nějaký ty nečekaný úspěchy. Včera jsem přemýšlel, co bych tady řekl, a přečetl jsem si v nový A2 od Boba Kuříka rozhovor s ním o autonomech a postautonomech. A zjistil jsem, že jsem asi postautonom, když jsem to nevěděl. Je to hodně zajímavý, tak si to tam přečtěte. A jednu věc, kterou říká, že pro nějaký postautonomní hnutí je důležitý střídání tváří a rolí, což je věc, kterou jsme na té klinice zažili hodně, protože vlastně se byl takový jako absurdní věci, že jeden den byl střet s policií na ulici, kde pak odváželi někam lidi, a druhý den bylo sousedský odpoledne s mikulářskou nadílkou a třetí den bylo jednání s ministrem vnitra. Což bylo dost vtipný a zároveň to vyvolávalo nervozitu vlastně na různých stranách. Ty radikálnější lidi byli nervózní z toho jednání na ministerstvu vnitra, jestli se nespronevěřujeme něčemu. Ty liberálnější lidi byli zase nervózní třeba z netaktického vniknutí do objektu kliniky po demonstraci, nebo další takovýhle věci se řešily, nebo třeba se ozývali lidi, že nás podporují, ale že jim vadí, že si zamazáváme obličeje na různých fotkách, protože je to jako póza a že si hrajeme na drsňáky. A vznikla z toho taková vlastně nervozita často, která podle mě byla docela produktivní, a projevovalo se to tak, že v té době, kdy to bylo vlastně nejvíc medializovaný a nejvíc to lidi řešili, tak já jsem měl zkušenost, kterou asi měli i ostatní, že ať jsem přišel kamkoliv, tak se mě všichni ptali na kliniku a většinou nás podporovali, ale vždycky k tomu bylo nějaký ale, že jsme buď moc radikální nebo málo radikální podle toho, s kým jsem se potkal. Což mě vlastně ale přišlo dobrý, protože to byl znak toho, že jsme jakoby zasáhli docela široký spektrum lidí, kteří to nějak řešili, ale zároveň to vlastně otvíralo otázky, jak to ustát. To, jak jsme se jako rozkročili široko a vydržet to, což nějakým zvláštním způsobem, který úplně neznám, se stalo, že se to vlastně jako ustálo. A přestože většina těch vlastně ideologických problémů vůbec nebyla nikdy vyřešena, když se o ní pořád mluvilo, tak ty lidi vlastně na těch věcech spolu spolupracovali a vlastně se dosáhlo dílčích úspěchů až toho, že ten barák teďka funguje. A jedna moje taková odpověď, kterou teda není absolutní, ale to, čeho jsem si všiml, že bylo vlastně dobrý a docela fungovalo, že lidi řekli, že třeba jejich styl není chodit někam do médií na rozhovory nebo jednat s nějakýma politikama, že se jim to hnusí, ale neodmítli to jako takový, a ty lidi, kterým přišlo, že by to mohlo pomoct, tak to nechali dělat. Zároveň nikdo jako nekritizoval nikoho za to, za nějaké jako radikálnější akce, třeba nějaký přímý akce, a vlastně se to trošku jako rozdělilo, že jsou jako různý přístupy k jednomu cíli. Druhá věc, která byla důležitá, že se to vlastně celou dobu pořád jako společně reflektovalo a řešilo. No. Tak tohle jsou takové různé otázky, které pro mě z celého toho hnutí, který začal někdy v prosinci,
vznikly a obecně teda, co bych chtěla říct, že si myslím, že důležitý to bylo kromě domu, který se získal jako nějaký pedagogický proces, že si myslím, že spousta lidí se u toho naučila hodně od nějakých technických věcí, až po to, jak napsat tiskovou zprávu, až po to, jak mluvit s novinářema, jak nemluvit s novinářema. A zároveň to byl podle mě, to by možná vás mohlo zajímat, na nich antikapitalismu, nějaký jako zajímavý experiment, jak funguje ta společnost, jak na různé věci reagují různé složky té společnosti, jak reagují média a na co jak reagují komunální politici, jak reagují představitelé vlády a jak reagují třeba rodiče a příbuzní. A to byly jako věci, které pro spousta lidí jako otvíraly jako nečekané reakce. Tak to je jenom na úvod jako naznačení toho směru, o čem bychom se třeba mohli bavit. Za mě. Tak já si spíš krátce o Cibulce bych to nechala nějakou případnou diskuzi. Nejsem si kovaná v teorii, takže nečekejte jako nějakou ideologickou průpravu, spíš prakticky můžu říct, že tady padlo něco o úspěchu, tak třeba mě osobně oslovuje neúspěch a místa, který stojí jako na okraji, to si myslím, že možná je, jako, nebo bylo spíš víc postavení Cibulky. Ta historie tam byla taková, že vlastně byla obsazená před 3 lety po vyklizení vlastně z Kolotu na Zličíně, po asi měsíci toho, kdy vlastně Cibulka fungovala skutečně jako skvot, tak při příležitosti vlastně promítání došlo k dalšímu vyklizení. Krátce na to byla ale uzavřená s majitelem vlastně dohoda. Majitel Cibulky, vlastně Oldřich Vaníček, který k tomu objektu přišel v roce 1991, kdy jako bývalý funkcionář vlastně Svazarmu během divoké privatizace a vlastně na Cibulka tehdy patřila Svazarmu, tak z ní udělal akciovou společnost, když se stal jediným akcionářem. Potom od toho v roce 1991 si vlastně, a potom znovu v roce 1998 si nechala zpracovat nějaký projekt na hotel, který by měl na Cibulce vzniknout. A poté, co mu to památkáři vlastně zamítli, tak ten objekt nechal chátrat. Možná nechal, byl v tom docela aktivní v tom, aby vlastně tam došlo k nějaký jako destrukci. No a došlo tam teda k dohodě s tímhletím člověkem, což je vlastně možná taková věc jako do diskuze, jak daleko se při takových jednáních pouští. Mě zajímal třeba váš názor nebo vaše pohledy. V každém případě to byl krok, který byl výhodný i pro něj. Jednak kvůli tomu, že vlastně přestal dostávat pokuty od památkářů, který ho předtím teda stíhali jedna za druhou. Jiná věc je, že k nějaký lepší péči o ten jeho majetek ho nepřiměli. Je to poměrně bohatý člověk, takže to pro něj jako nebyl žádná jako pobídka k tomu, aby začal něco dělat. Nicméně ta dohoda určitě, která vlastně vznikla pro něj, byla výhodná. No a následně vlastně následovaly 3 roky existence vlastně Cibulky, který se říkalo skvot, ale skvotem skutečně nebyla. V prosinci minulého roku došlo k vypovězení té dohody s 3měsíční výpovědní lhůtou, kdy vlastně během té doby nás ten majitel nejprve ujišťoval, že vlastně pokud splníme nějaké jeho podmínky, tak nevidí překážku v tom, abychom pokračovali ve spolupráci. Pak se teda přestalo ozývat a už začalo být zřejmé, že to nebylo tak měněný vážně. My jsme se navzdory tomu rozhodli, že Cibulku neopustíme. Těch důvodů bylo víc, ale jedním z nich bylo to, že vlastně on s ní nemá žádné
nemá vlastně žádný plán, vlastně neexistuje žádný projekt, který by byl schválený, nedošlo ke změně v územním plánu, nemá na ní ani kupce, takže vlastně jsme měli důvodný podezření, že v momentě, kdy odejdeme, tak zkáza toho objektu bude dokonaná. No. To je možná takový další jako specifikum, mi přijde českého squattingu, možná taky jako zajímavý bod do diskuze, kdy vlastně získá, přijde, že jako často získává jako legitimitu v souvislosti s tím, že vlastně ty domy, které se obsazují, jsou památkově chráněné a majitelé toho svého vlastnictví zneužívají. Tady v případě Cibulky si myslím, podle různých náznaků dá se ze všeho nejvíc o lukrativní pozemek, který je pod Cibulkou, již jako rekonstrukce by byla jako skutečně nákladná. No, po tom, co jsme se rozhodli, že Cibulku neopustíme, tak tedy přišel další měsíc, kdy byla Cibulka znovu skvot. Během této doby jsme vlastně čelili různým jako situacím od toho, kdy vlastně majitel si najal bezpečnostní agenturu, která vlastně nás měla dostat ten násilím. Začali tam vlastně obcházet jako různý náckové s kamerama, měřit si plot a podobné věci. Z toho nakonec teda sešlo, až vlastně nakonec nás 5. května vyklidila policie. To asi současný stav. No, jsme na dnech antikapitalismu, takže co mě ještě k tomu tak jako běží hlavou, je, že vlastně, ačkoliv to byl prostor, který fungoval antikapitalisticky, tak určitým vlastně tržním mechanismům jsme se nevyhnuli. A zase to můžou být jako zajímavý témata k diskuzi. Jde třeba především o to, že ten dům byl vlastně v tak špatném stavu, že k jeho udržení byly potřeba vlastně nějaký finanční prostředky, nějaký peníze. Provozoval se tam vlastně bar, zároveň ale jako krom baru, tak jídlo teda se obstarává především z nějakých zbytků, případně dumpstrování vlastně z popelnic. Tak ještě tak asi, co mě k tomu napadá. Další asi na nějakou diskuzi. Dobře, tak než vyřešíme technické problémy, tak může být první nějaká část diskuze, mají nějaké připomínky, dotazy. No,
čtyř koncert, no. No. Mě by zajímalo, jestli se scházejí, co vlastně dělají. Určitě máme nějaký plány, ale tak asi zároveň jste všichni informovaní o tom, co se dneska, nebo co se v současné době děje, například o operaci Fénix. Nepochybuji o tom, že i tady mezi námi dneska sedí nějaký příznivec z řad policie České republiky, takže jako si použili nějakých podrobností, no, na takovouhle otázku, jakože díky za ní, díky za zájem, ale chceme nějaký diplomaticky na to odpovědět. Ale možná, co se mi vlastně patří, tak je to, že teda jednak proběhla vlastně street party na podporu Cibulky, týden po vyklizení. I díky tomu, že vlastně Cibulka byla místem vlastně koná, nebo místem, který bylo blízký free techno subkultuře, takže jsme přemýšleli o nějakým jako formátu, který by byl to vhodné, tak nám přišlo, že tohle je vlastně to nejbližší k tomu místu, tak lidem, kteří tam chodili nejčastěji. Zároveň ale máme vlastně v plánu pokračovat, nebo podnikáme teďka nějaké kroky proti majiteli té usedlosti a vlastně jako čekáme na to, jak dopadnou vlastně některý to začala, jsou to jednak soudní kroky a jednak soudní další a v závislosti na tom, jak to dopadne, tak bychom rádi udělali demonstraci před UAMK od středního automotoku, což je vlastně sídlo zároveň Cibulky AS, to je stejný majitel. No, tady to třeba Honza tady je taky chytrý a můžem říct o tom, jak to funguje jako něco třeba teďka. Mě třeba takhle zajímá, když vás bude něco zajímá. No ne, tak kdyby něco konkrétního věděl. Vím, že se nebudete ptát. Já bych ráda věděla, jestli víte něco o tom, co se bude dít s Cibulkou. Teď, když je vyklizena. Jo, tak na Cibulce momentálně je bezpečnostní agentura.
jak teda zásah policejní stál 4 milionů, tak v přítomnosti 10 vlastně členů sekuritky jsme spočítali, že to pana majitele stojí za den 80 tisíc. Takže vlastně do jenom ta přítomnost vlastně bezpečnostní agentury. On tvrdí, že by tam vybudoval rád vlastně seniorský centrum, nicméně vlastně ve stejné diskuzi potom je schopný říct, že za současného tam došlo totiž ke snížení koeficientu vlastně zástavby a že vlastně s tímhle tím koeficientem. A to znamená to, že vlastně jako množství, omezení množství materiálu nebo těch budov, které můžou na tom pozemku být. Takže pro něj zase stávajícího stavu a sám vlastně tohle to řek není jako možné něco takového udělat, protože vlastně by tam mohlo být nějakých 80 bytů. Nicméně, i kdyby to možné bylo, tak vlastně otázka získání stavebního povolení, schválení vlastně projektu od Národního památkového ústavu, tak je záležitost na roky. Takže si myslím, že co se tam může dít, je, že tam prostě to zůstane bezpečnostní agentura, nebo že si majitel sežene nějaké lidi bez domova, kteří mu to tam budou nějak jako kvazi strážit, jako těžko říct, jako žádnou vyšší informaci nemáme, co se týče vlastně jeho postupu. Zároveň jsme byli vlastně na jednání komise pro památky na Praze 5, kde vlastně napříč politickým spektrem nebyly teda zástupci TOP 09, ale i dokonce i od členů ODS tam vlastně se mluvilo o vyvlastnění. Je ale otázka, co se s Cibulkou stane mezi tím, protože vlastně jenom za tu poslední zimu došlo k dalším jako masivním propadům na střeše toho nejvíc vlastně chráněného objektu. A myslím si, že i kdyby tato zima byla nějaká náročnější, tuší, tak už by ten dům možná nevydržel. No, že je to takový asi otevřený, ale ne opadění. Myslím si, k tomu tady si moji předřečníci mluvili o spottingu, znamená o problému bydlení, že by bylo dobré zmínit se ještě o nějakých dalších aspektech, ale asi tomu bydlení se samozřejmě vidět nedá. Takže já bych začal tím, velice stručně, jak vlastně člověkovi prostě problém, nebo nějakým časem kapitalismu za město působí, ono do značné míry vytvořilo kapitalistické město, je to fenomén nový. Samozřejmě existovaly města předchozí epoch, ale jak svůj kvantitou, tak svůj kvalitou, svůj funkcí, to bylo něco úplně jiného než kapitalistické velkoměstí. To jakoby feudální, v podstatě, když se představíme třeba na velikost, je velké asi, bylo velké často tak, jako třeba dnešní mimoúrovňová dálniční křižovatka. Takhle velká byly města prostě v feudalismu. Teprve v kapitalismus, pravdu tady v Evropě zejména, a potom ve Spojených státech, potom i v dalších zemích, vytvořil velká města, samozřejmě teď byly i další velká města v minulosti, byly samozřejmě, ale kapitalismus opravdu nahnal lidi z venkova do měst a města se stala centrem tehdejšího světa. Nikoliv ten venkov, který do té doby byl asi produkční základnou a většina obyvatelstva a pracovala na venkově. Z těch kapitalistických měst byl potom tedy provázen rychlým přílivem lidí do průmyslu,
ale také tím vlastně, že oni ztráceli své vlastní výrobní prostředky, tak už na venkově jako své rolnické usilosti nebo dílny, stali se zaměstnanci nebo byli chudí a byli najímání příležitostně. Vlastně už 1844 vlastně Engels popisuje ve své knížce o postavení dělnické třídy v Británii, jakým způsobem vypadaly tehdejší bytové poměry, je to vidět na těch, dickensovských nebo později i viktoriánských obrázcích ze slamů britských měst, třeba ten obrázek dole těch dětí, to je prostě přelom 19. a 20. století. Všem ty města vypadaly všechny jenom samozřejmě způsobem, že tam byly jako dělnické čtvrti nebo dělnické čtvrti, kde bylo špatné bydlení, vznikaly také části měst, velice luxusní, takže města se velice často živelně rozdělily prostě na čtvrti bohatých a čtvrti chudých, dělnické čtvrti a čtvrti vládnoucí třídy. Tady ukazuju na obrázcích několik byl vlastně z vilové čtvrti, které jsou velice rozsáhlé, městský Liberec. Možná se to poznali, jsou to vlastně místa kolem dnešní Masarykovy třídy, Dobrovské ulice, tyto města, nebo tyto místa, ty čtvrti vznikaly jako součást populárního konceptu už 19. století zahradních měst, kdy se vlastně jakoby od toho průmyslu, toho hluku, nečistoty, snažili ty bohatší lidé přestěhovat do zeleně, kupovat se už tehdy v podstatě velkým prostorem, prostě mít volnost pro jakoby své příjemné bydlení. Takže ten Liberec vlastně ten je unikátní, jakoby prostě jako centrum německé menšiny, nevím, jestli to říct v tom 19. století, protože měli vliv, tak jako centrum německého živu v Čechách, řekněme, opravdu v tomhle jsem směru získal tento charakter a bohatě čtvrtí německých, židovských podnikatelů, kupců, kapitalistů tam opravdu jakoby vytvářeli značnou část toho města, také dáno tím, že Liberec, jak je na ten terénu, v podstatě mohl být zastavěn víceméně jen tímto způsobem, ale bylo to takové dost chaotické. Potom vlastně ještě začátkem nebo v první polovině 20. století přišla taková snaha o reformu vůbec toho, jak ty města jsou vytvářené. Bylo to v podstatě iniciativa moderních nebo modernistických architektů, která vznikla v roce 1933, později, o 10 let později, bylo zveřejněna pod názvem Athénská charta. V podstatě to byl kongres, jak říkám, architektů moderny tehdejší, který vlastně naplánoval, byl čtvrtý kongres, měl být v Moskvě, ale politických důvodů už s tím, že vlastně tehdejší Stalinův režim v Rusku přešel spíš k tomu socialistickému realismu s různými historizujícími prvky, monumentalismem, tak jako by vlastně místo toho se ten kongres skutečně na plavbě, na lodi, na námořní plavbě z Marseille do Aten. Podle toho také ten název Athénská charta. Jako jeden z hlavních iniciátorů byl teda tím Le Corbusier a v podstatě jejich reforma měst zahrnovala rozdělení měst do tří základních zón na zónu bydlení, zónu odpočinku, rekreace a zónu potom pracovní. Ty zóny měly být postaveny poměrně blízko sebe, aby nebylo nutné jakoby nějak dlouho se dopravovat mezi těmi zónami, ale měly být obklopeny takovými ufrujícími velkými zelenými pásy parků. Ta myšlenka, jakoby oni to mysleli samozřejmě v mnoha směrech dobře, bylo to velice modernistický pojetí. Tady na tom obrázku vlevo vidíme Brazílii, hlavní město Brazílie, a které bylo postaveno značné míry inspirace tady tu athénskou kartou dole. Potom vidíte, možná taky jste poznali sídliště Jablice v Kobylisích, které, ač teda není tam přímá inspirace, to se říct nedá, tak do značné míry také vychází z tohoto konceptu. Vidíte tam obrovské plochy zeleně, hřiště a další věci, což je samozřejmě příjemné, ale ne vždycky tohle to fungovalo. Zjistilo se, že v mnoha směrech tady takové bydlení, takové principy mají také svoje obrácené stránky. A jedním z nich, jedním z těch odvrácených stránek určitě je to, že oni vlastně plánovali hodně stavit do výšky, jak vznikaly ty zelené plochy, tak se úplně rozhodla třeba nějaká bloková zástavba, nebo nějaký, oni byli docela alergický na takový pojmy, jako třeba nějaký zhruk domů, nebo dokonce jakoby nějaká, třeba jako nějaké sousedství, nebo něco takového, to je vlastně docela iritovalo. Oni byli docela radikální, některých z těch návrzích chtěli demolovat celé rozsáhlé části měst, byly vlastně pro zachování pouze nejvýznamnějších historických památek třeba. Ukázalo se, že to ne vždycky vede k dobrým výsledkům. V mnoha případech
například teda výsledkem bylo, že se o ten veřejný prostor potom nikdo nestaral, nikdo ho neměl za svůj, nikdo ho nebral jako svoje vlastní oblast bydlení a ten prostor potom byl zanedbán, to se stalo třeba v té Brazílii. Každopádně jako celá řada těch myšlenek byla samozřejmě progresivní, byla to nějaká reakce na tu hroznou bytovou situaci a na to znečištění těch kapitalistických měst. Dnešní realita je taková, ale už bohužel celá řada těch věcí z té brzy aténské karty se naplnit nepodařila. Tady vidíte slamy dnešních měst, počínajíc s největšími slamy na světě, jsou v Mexiku. Dole to je hlavní město Haiti, Port-au-Prince a na tom rohu potom to je Detroit, kde teda jakoby ty slamy jsou likvidovány periodicky, jakoby jak požárama vlastníma, tak potom tím, že ty domy strhnou, ale vlastně celý město je v úplně dezolátním stavu. Já bych teď přešel k těm českým městům, tím se budu věnovat blíž, co jsou takové ty problémy těch českých měst kapitalismu dnešní doby. Tak určitě je to zanedbaná chátrající městská infrastruktura v mnoha případech tam, kde vlastně v podstatě ten prvek nebo ta stavba má sloužit veřejným zájmům, ale není zároveň jako komerčně nějakým způsobem užitečná, nově užitelná. Tam já obrázku jsem si dovolil ukázat stadion za Lužánkama v Brně, taková veliká stavba ze začátku 50. let, kdy vlastně reflektovala demokratickou tehdy to se myšlenku o tělovýchově, prostě o sportu a cvičení pro každého, tak vlastně bylo dlouhodobě využíván jako fotbalový stadion, prvky, že jo, a bohužel teda až do jako začátku vlastně, nebo do 2001 jsem si hrával posledy vždycky v takhle zanedbaném stavu, když se něco plánuje, jeho obnovu. Je to jenom jedna z ukázek toho, jak dopadly některé stavby. Těch staveb samozřejmě se dá jmenovat celá řada, určitě i když si vzpomenete, víte o nějaké, která je blízko vašeho bydlení nebo třeba blízko vašeho pracoviště. Specifikou úplně si myslím jako vlastního druhu jsou brownfields. Tak jako kapitalismus vytvořil prostě špinavý průmyslový města, průmyslové čtvrti, tak je vlastně teď v Evropě a ve Spojených státech do značné míry deindustrializován, vstoupil do té další fáze a vlastně neví si s tím rady. Jo. Není to prostě nic, čeho by mohl dostávat peníze, zisky. Takže celá ten z těch území dneska leží, jak se říká, na hnědé pole ledem, velice často. Nicméně jsou také předmětem zájmu spekulace a developerů. V Praze můžeme určitě jmenovat několik příkladů, kde ukazují Smíchovské nákladové nádraží, určitě další nádraží, Žižkovské nádraží nákladové, kde byla docela jakoby, proti tomu velký odpor, proti tomu, že se tam měla bořit to funkcionalistická stavba z 30. let. Dá se jmenovat samozřejmě také území Bubenského nádraží, Masarykovo nádraží dlouhou dobu a ještě vlastně pořád jako palbu jako developerů, to jsou vlastně společnosti jako je Orko, jako je Sekira Group, jako je, bych dal příklad na tom Žižkově, tady Žižkov Station Development, tam je jako vlastně taky Sekira, pak tady máme ještě Pentu, to vlastně celý Masaryk Station Development, jo. Jak si to dneska hezky nazývá všechno. Takže tady vidíte jako samozřejmě nějaký zájem o ty plochy, o jejich komerční využití. Potom prostě ty území se nevrací jako by lidem v žádné podobě mimo to, že na nich můžou vzniknout prostě nějaké obchodní domy nebo prostě nějaké kancelářské plochy, případně nějaké úplně drahé bydlení. Úplně chybí to, že by se toto území využívalo právě třeba tak, že by tam byly sportoviště, že by tam byly kampusy, hřiště, volný prostor velice málo. Když už tak je to vždycky jakoby dám na tlak, teda už města, všem ten je teda spíš jde na ruku. Je řešení gentrifikace, ten pojem gentrifikace, to znamená v podstatě jakoby tyto staré místa nebo tyto zanedbaná předměstí čtvrti nějakým způsobem oživit. No gentrifikace, ona má své jakoby negativa. A to ty, že vlastně velice často vede k tomu, že tyto místa, která se jakoby takzvaně zlepšují a prochází obnovou, ve skutečnosti jakoby mění svůj socioekonomický status a je to provázáno s tím, že mnoho lidí musí z těchto míst odcházet. Ti, kteří si nemůžou dovolit, že se tyhle místa stávají jakoby místem luxusního bydlení, často v centru měst musí odcházet do jiných míst prostě, nebo se nikdo neptá, kam odchází. Prostě neřeší se to, stejně jako se neřeší celá řada jakoby prostě těch sociálních nákladů v jiných ohledech. Na druhou stranu četl jsem poměrně zajímavý pro mě, teda, protože já jsem byl vždycky odmítačem nebo odpůrcem gentrifikace. Co zajímavý článek, že gentrifikace takové zvolí, jak se často říká, že svým způsobem jakoby vlastně ten odchod těch lidí je vlastně typický pro všechny místa, kde žijou chudší lidé a že ty velice často migrují. To je asi pravda, když třeba se podíváme na ty severní Čechy, kdy se o tom psalo, jakoby prostě třeba v tom Šluplském výběžku, že většina lidí se shodla, nebo všichni, co tam byli, pozorovatelé, že tam je docela vysoká fluktuace těch lidí, není žádná gentrifikace tam není, jakoby, no.
Někdo dokonce právě jako říká nějaký ekonomové, tady jsem si vypsal z univerzit Washingtonu a z univerzit z Kondie, dělali příklady jakoby v Americe, teda ve Spojených státech, protože něco trošku jiného než u nás, že ale teda z těch gentrifikovaných předměstí nebo čtvrtí se dokonce stěhuje méně lidí než těch, které jsou třeba chudí. Protože prý údajně teda proto hlavně, že ačkoliv tam rostou ty náklady, ceny služeb, ceny bydlení a další, tak zároveň jakoby ty místa se stávají jakoby v mnoha pohledech přitažlivější a atraktivnější z hlediska kriminality například nebo z hlediska jakoby životního prostředí. A hlavně prý nabízí jakoby i těm lidem, co tam jsou, lepší pracovní příležitosti. Takže oni jakoby potom vlastně v těch místech můžou zůstat i za cenu větších nákladů. Ale je to otázka, jakoby to jsou velice protichůdné informace. Já bych chtěl ukázat ještě, kolik mám tak času ještě, bych tak. Ještě 50 minut. Komercionalizace, abych nestrali. Komercionalizace veřejného prostoru, to se musí ukázat, je to kvadry, tu obludnost, která vznikla tady jakoby v centru města, na místě bývalý Prolouky. Si myslím, že třeba jako zmínit, takým způsobem se ten veřejný prostor taky zastavuje jako sám o sobě, že chybí jakoby místa i nějakého odpočinku. Tak prostě nebyly jako nikdy je plánované jako komerční využití. To místo bylo bez vestibulu stanice metra, která byla kvůli tomu projektu jako několik let parku zavřená. Bylo tam malé odpočinkové, pak té prostancí plácek s fontánou, lavičky a další. Bylo všechno je teďka pryč, a to je zastaveno tady s tou masou, která je podle mého názoru argumentivně tady ještě navíc takhle jako do té spálené ulice působí relativně ještě přijatelně proti tomu, jakým způsobem působí si myslím do té zadní strany nebo do těch bočních ulic. Takže to je zase jakoby, jakým způsobem se zmocní komerční developři. Tady zase příklad radovaná zbytka veřejných prostor. Když to všem společně nevíde, to je tady příklad autobusová nádražní Planovka. Tady byla taková zajímavá situace, kdy prostě takovou Praha developer chtěl postavit na tomto místě stanice metra, od dopravního podniku si koupit pozemky a postavit tam velký multifunkční centrum, to znamená zase kancly a zase nějaká komerce, obchody. No a bylo to naplánované velice zajímavě, oni chtěli koupit za 85 milionů pozemky od dopravního podniku a ten si měl od nich na 50 let za 105 milionů pronajmout stání na autobus na střeše toho nového podniku. Tak to je samozřejmě jako úplně klasický příklad toho, jak městský část, komunální politici, národní politici a developři, jak si dohodnou, v tomto případě ještě ten dopravní podnik, že to je taky vlastně má společnost systém. Nevyšlo jim to naštěstí, protože ten nový ředitel poslední pět let to svou teda zarazil, ale veřejný dostancí vypadá tak, jak vypadá, to je devastovaný kůtek Prahy. Chci ukázat ještě velice rychle, protože čas se vyklapí na vliv nejen velkých staveb, a toho, jakým způsobem zaneřádí veřejný prostor, jak jsou nevyužity, ještě jsem zapomněl, to třeba jakoby kvadria mnoha jiných staveb, pozorujte. Třeba obchody tam často jsou tady v té Praze, ale kancelářské plochy jsou dávno už nevyužívané. To platí třeba, když budete jenom odsud kousíček, podíváte se na Karlovo náměstí, tam staví ten velký kancelářský moh, na zase nad stavnící metra. Dole je supermarket, má tam v prvním patře poštu a nějakou restauraci, ale všechny kancelářské plochy, všechny jsou tam nevyužívané. To v tom kvadriu platí taky. Ale tady třeba taková jakoby komercionalizace v takovém malém měřítku, zůstali jsme na té Národní ulici, jakým způsobem vlastně ten developer a potom teda dopravní podnik vyplnili tu plochu reklamou. Jako prostě ta reklama, jako kdyby nebyl žádný jiná možnost využití prostoru, jako nebyl žádná jiná invence a nápad, tak vlastně až samoučení reklama pro reklamu v tomto případě. Tam vidíte tady vlevo, jestli to je vidět dobře, tam vlastně není žádná reklama, nějaký konkrétní. Prostě tam jsou jenom reklamní panely, nikdo si to neobjednal, prostě jsou tam. Bez toho, aby tam cokoliv jako bylo. Tam potom na ten eskalátor tam vidíte jakoby celý svět reklamních obrazovek, od zhoru až dolů. Strašný. Reklama může působit taky jako ideologie. Tady svůj monumentálností na budově český spořitelny, vlastně na Budějovický stanice metra, nevím, jestli to je jejich centrál, asi mají ještě jinou, ale to je jedna z hlavních budov toho Ernst, jakoby jejich koncernu, tak působí ideologicky nejenom jako obrovský monument, který jako v podstatě dřív byly velké sochy a monumentalismus určitýho typu. Tady v tomhle případě zakrývá polovinu budovy, ale ještě ta politicky tady to bohužel není vidět. Porazíme Čínu evropskému socialismu navzdory i na té reklamě, jako Ernst. Reklama dál má funkci, ale čistě zakrývací, jako maskovací. Jo. Podívejte se třeba, když pojedete z Anděla, který je takový jakoby zase právě už gentrifikovaný, je tam samý obchodní centrum a super cinema, já nevím co všechno.
tak tam prostě, když jenom trošičku dále je to tý plzeňský, tak je tam poměrně dost zanedbaný prostor. To, co uděláme, tak můžeme prostě obrovský reklamní plochy, ty normálně dáme na půjčeli takových budov, aby zapěli, že tam jsou vybydlený baráky, je tam celá řada vlastně. Tam jedný vlastně se dokonce teda říká Smíchovský Bronx, jak jsem si vyročil. Mění vražené prostoru vyjadřuje, myslím, ducha doby, 60. léta, to jsou prostě, já musím říct, velice mě inspiroval na reklamu článek Solidaritě, který vlastně byl rozhovorem, rozhovor Solidaritě s Pavlem Karouzem, udělancem suchařem, který vlastně mluvil o tom, jak mizí výtvarné jakoby, řešení a nějaké díla sochy z veřejného prostoru. V dobách normalizace jí bylo postaveno na 1800, po roce 1990. bylo 50-56, jak jsem se tady dočetl, vyjedl v té Solidaritě, a 450. bylo obstajeno. V 60. letech tady sídliště Petřiny a sídliště zase Ďáblice, vidíte takové sochy a dneska v době dnes, bohužel to teda asi nebude moc vidět, ale takový pomník tady všim výtvarná expozice I Love Money. A myslím, že to je úplně jasný. Ty reklamní krávy si možná taky ještě pamatujete, ale tohle je docela hezká, jako by ještě ta rozporcovaná nic proti vegetariánům. Ale jako celá řada z těch jako vlastně výtvarných jako řešení má stejně jako komerční účel. No a úplně na závěr, ještě musím připomenout soukromé vlastnictví jako vyjádření neúcty k hodnotám. Dal jsem tady dva jakoby zastupce z Prahy, zase nebudu vyněn z karbocentrismu. Vyšehradské nádraží je známé, zástavba jako secesní ze začátku 20. století, které opravdu bohužel teda chátrá, ale dokud 1960 se už nevyužívá jako nádraží, ale ještě dlouho sloužila jako výhybná, až do minulého roku vlastně, teďka už neslouží ani jako výhybná. A od roku vlastně 2001 je vlastně jako kulturní památku. Všem to nezabránilo teda tomu, že bylo prodáno. V roce 2008 tam byla zbořena jakoby hrázděná stará čekárna, což byla jakoby velice cená stavba v rámci tohoto komplexu. Dostalo do toho pokutu 100 000 korun ten majitel. Je to tím majitelem jakýsi typ estate s sídlem ve Vrátě nad Vltavou, jehož jiným akcionářem je Wall Street Commercial Bank, sídícím nějakém malém zapadákově v Oregonu ve Spojených státech. Dneska vystupuje pod jménem ta firma Rail City Vyšehrad. Druhý příklad je tam dole, protože já trpím na to, na tu průmyslovou architekturu a její zanedbávání a ničení. To je všem taky umělecká památka, aspoň tak byla schválena, v takovém stavu je Zvíchovský Lilová, který byl postaven vlastně v této podobě, přestaven taky v začátku 20. století původně, přišel na Rosenbaum Lilová, stavba jakoby na svou dobu velice progresivní, s průmyslovou výrobou lihu, potaše, to znamená materiál pro sklárny. Dneska je vlastně stavu, kde je prostě takhle způsobem jako úplně aktuálně zdevastovaná, zase je tam nějaký soukromý majitel. Takže ani toto nebrání jako likvidaci památek. Všem jsou jiné příklady, například v těch Bubnech železniční dílny, ty byly v roce 2000, to je taky zajímavý příklad, 2004 se staly jako kulturní památkou, 2007 byly Českými dráhami prodány firmy Orko, 2007 Orko požádalo o zrušení statusu kulturní památky a 2008 byl tento status opravdu odňat. 4 roky byly chráněny a dneska budou vlastně zbořeny. A úplně samým závěrem jsem ještě chtěl přece jenom takový jako věci, kam až ta reklama zasahuje, abyste si třeba všimli věcí úplně nenápadných. To už bude poslední, co řeknu. Nový stanice metra. Zaznamenali jste si, že byly postaveny 4, teďka otevřeny teda respektive. Tak je tam stanice metra Bořislavka, to je takový trošičku úsměvný příklad. Vlastně na tom místě se prostě rozhodlo nějaký investor postavit něco, to se nazývalo jako Bořislavka Shopping Park, a potom se to ještě nějak přeměnilo nějaký krystal Bořislavka Park. No, on to nestojí na Bořislavce, to je ten problém. Bořislavka je asi 300 metrů odtamtud. No, ale tak je to takový jako zajímavý investor, právě 600, že jo, tak má ráda investory tohle typu. Tak co to se udělalo? Normálně se vzala stanice Haloměřická a přeměnovala se na Bořislavku. Podle toho se přejmenovala ta stanice metra. Proti tomu byli všichni odborníci. Ta stanice se měla jmenovat původně Červený vrch, později Horoměřická. Přejmenovali na Bořislavku, která leží asi 300 metrů odtamtud, a Bořislavku původně přejmenovali na ulici Na Pískách. Takže to je úplně takový zvláštní příklad, kam až třeba může dojít jako nějaký komerční zájem. Jiným příkladem jsou prostě pojmenování ulice po firmách, taky zajímavost, v roce 2002 ve Zlíně máme ulici U Teskovy. A v roce, a to je poslední, co chci říct, takový vtipek, v roce 2000 za to bylo vás, v Pardubicích teda přejmenovali jednu ulici na ulici U Panasoniku. No co se stalo? Byla tam jedna firma, konkurenční firma,
firma APAC, která také vyráběla elektroniku. Vůbec si to nevědělo, že máte na sídli v ulici u Panasonicu. Tak mi napadlo, že by to vyřešili tak, že si udělali vlastní ulici, průjezd do brány té továrny. A opravdu o tom hlasovalo městské zastupitelstvo. Bylo to odmítnuto a firma APAC vyrábící elektroniku bohužel musí psát adresu u Panasonicu. To je všechno, co vám chtěl říct. Děkuji za pozornost. Já děkuji Nikolovi za příspěvek a můžeme zase otevřít debatu. Prosím, je to vaše. Jestli byste třeba mohli popsat, jak vypadá jako běžný den squattera, jaké problémy se řeší, jak vypadají rozhodovací mechanismy kolektivu. Možná by to bylo dost přínosné. Já jsem se chtěla zeptat, co je vlastně primárním cílem squattingu, zachránit nějakou budovu nebo poukázat na nějaký sociální urbánní problém, nebo otevřít nějaký centrum třeba, co je tím primárním cílem. Co se týče toho dne, tak jsem schopná úplně jako objevního nebo zábavního, ale co mě tak jako napadá oproti rozdílu mezi klasickým bydlením, tak často je, vzhledem k tomu, že se jedná často o budovy, které třeba nejsou v úplně dobrém stavu, tak mnohem víc času je třeba věnovat se takovým tím jako každodenním věcem nebo běžnému provozu. Tím, že vlastně na řadě z těch domů není voda, případně třeba elektřina, nebo je tam jenom dešťová voda, elektřina z generátoru, tak je třeba vodu dovážet, generátor zapojit, napojit, aby fungoval. V momentě, kdy je zima, tak se postarat o kamna, o dřevo. Zase je to tak, že nejde jenom o to zajít prostě do dřevníku pro dřevo nebo do sklepa pro uhlí, ale i to dřevo je třeba někde jako získat. Jsme to dělali to tak, že vlastně v lesích kolem Cibulky jsme byli domluveni s lesníkem na to, že budeme brát vlastně dřevo s nějakým menším průměrem, nebo třeba když byla někde nějaká jako bouračka, tak jsme se domluvili s těma dělníkama, to dřevo jsme si odvezli, tak to všechno zabere nějaký čas. To mě napadá jako jeden takový rozdíl. Dále to samozřejmě je to komunitní soužití, který opět jako, jak na jedné straně jako přináší vlastně spoustu vlastně dobrýho, spoustu hodnotního, třeba velkou blízkost, tak přináší i řadu konfliktů, takže to může být taková náročnost. Na ještě krok zpátky k tomu jako každodennímu životu, tak rozdíl potom může být třeba, že teďka v některých zemích je trend obsazovat spíš než budovy, které jsou jako ve špatném stavu, tak třeba nový kancelářský budovy. Když jsme byli vlastně rok zpátky v Holandsku, tak se tam vlastně obsazovala nově dostavěná budova, která tu byla několik měsíců prázdná, nicméně to prostě byl barák, kde fungovaly výtahy, kde byly položené koberce, zavedená elektroinstalace, tak potom jako samozřejmě o něčem jiném, nicméně jako životnost těch skloků v Holandsku není příliš dlouhá. No a vlastně k té druhé otázce mě napadlo, jako doplníte nebo odpovíte. Myslím, že asi nejde jako stanovit nějaký jako jednotný globální cíl, že jednak se vlastně každý člověk to má trochu jinak a myslím si, že i jeden člověk může vlastně spojovat v sobě víc motivů. Co tak jako často se vlastně jmenuje taky vytvoření nějaký dočasný vlastně autonomní zóny.
se vlastně myslím, viděli na diskuzi ve Slučnici, když jsme se o tom bavili, no, prostoru, kde i v rámci vlastně stávajícího systému se dá fungovat na základě nějakých jiných mechanismů svobodně. Jo, může se tam ale předlužovat i jako zájem vlastně o ty domy jako takový, o tu památku, to si myslím, že je trochu český specifikum. Jo. Může to být taky vlastně zájem o nějakou kulturu, kterou je možný v tom místě provozovat, která by třeba jako někde svůj prostor nenašla. No, to myslím, že může být jako motivace prostě řady lidí. No, a jako spousta dalších se dá si přidat. No jenom k tomu si myslím, že je důležitý právě u toho slotingu je ta lákavá ta možnost tyhle zájmy jako sjednotit na konkrétní případu. Že i když ty lidi právě, nebo to, co mě přišlo zajímavé, i když ty lidi se třeba neshodnou úplně, jako asi jsou jak nějak levicově orientovaný, ale neshodnou se třeba ve všech nějakých ideologických předpokladech a názorech, tak je tady možnost prostě nějaký společný praxe na tom jednom konkrétním cíli, která je dobrá v tom, že má docela široký přesah, když se to pak zasadí do toho kontextu, jako jsme tady viděli, ale zároveň má úplně nějaký konkrétní výsledky a je vlastně komplexní od nějaký tý ideologický pozice až po to nošení vody a to řešení jako těch stavů v tom kolektivu, což je jedna z věcí, která mi na tom skutečně právě připadá přitažlivá. Prolínají vzájemným vztahama, historickýma známostma, přátelství. No, ačkoliv tam třeba můžou zase být nějaké, já nevím, odlišnosti v ideovém přesvědčení nebo v nějaké praxi, tak myslím si, že ta blízkost tam je velká. Možná jako třeba ten kolektiv kliniky je celou dobu dost otevřený a dost cirkuluje. Třeba lidi, kteří budou umírat nádobí třeba, tak můžete přijít. A myslím si, že to je nějaký tajemství, že vlastně část lidí z Cibulky teďka našla vlastně dočasný azyl na klinice, stejně jako vlastně část věcí, které nám bylo umožněny odstěhovat z Cibulky, tak vlastně jsme měli možnost nechat na klinice. A stejně jako vlastně v minulosti, třeba když byla vystěhovaná spod Neklanové ulici, tak tenkrát došlo teda k tomu, že vlastně ten kolektiv z Neklanové ulice prakticky přemístil na Cibulku a zůstal tam. Myslím, že no, takový jako, že neexistují tam, že v českém prostředí nejsou nějaké jako striktivní hranice v tomhle. Máte nějaké povědomí o tom, proč vlastně došlo k vyklizení Cibulky? Jsou to spekulace. No, nebo vlastně oficiálně jsme dostali výpověď bez udání důvodu. Proto tam byla ta tříměsíční lhůta výpovědní. Co se týče těch spekulací, tak vlastně variuje úplně vlastně z extrému do extrému. Slyšela jsem, jak to, že vlastně majitel se domníval, že když si tam vlastně nasadí skvotery, takže dojde ke zničení toho objektu jako takovému, že vlastně už nebude mít problém se stržením toho, co tam zbyde, stejně jako vlastně si získá u sousedů, protože ty budou tak rozčíleny z naší přítomnosti tam, že si potom budou zkousnout cokoliv. Tady jenom taková poznámka, že vlastně
jsem sama vlastně překvapená z toho, jak nadstandardní se nám vlastně podařilo vytvořit se sousedama vztahy. A to i navzdory tomu, že vlastně ta lokalita, která obklopuje Cibulku, to jsou spíš vysokopříjmové rodiny. Zajímavý mi ještě v této souvislosti přijde to, někdo dělal vlastně jako sociologický průzkum v rámci nějaký seminární práce ve škole ve vztahu a mapoval vlastně vztah sousedů ke spotrům z Cibulky a poměrně jako jasně se tam oddělili starou sedlíci, kteří už žijou na Cibulce dlouhou dobu, od lidí, kteří se tam vlastně nastěhovali do takových nových developerských projektů, vlastně, o kterých tady byla řeč. Zatímco vlastně u těch starou sedlíků jsme jako získávali poměrně dost jako plusových bodů, tak jako ty negativní reakce přicházely především od lidí, který, a navzdory tomu, že to je vlastně, nebo navzdory možná i proto, že to místo je vzdálenější od Cibulky, tak vlastně ten postoj byl negativnější. No ale co se tady týče těch jakoby motivů k tomu vyklizení, tak tohle setkala jsem se s tímhletím. Dalším motivem možná taky mohlo být to, že vlastně ten majitel mohl mít pocit, že vlastně nemá nad tím místem kontrolu, to začíná padit. Myslím, že není žádný tajemství, že navzdory tomu, že bychom měli uzavřenou smlouvu, tak vlastně ta smlouva nebyla dodržovaná prakticky v žádném z těch bodů, nebo dohodu, ne smlouvu. Ať už se to týká toho, že jsme měli vlastně podle ní hlásit akce, které tam děláme, nebo že jsme měli odevzdávat seznamy lidí, kteří tam přebývají. Takže tu dohodu jsme jako nedoplňovali, možná jako ještě doplním, že a tím to rozhodně nechci nějak jako omlouvat nebo legitimizovat, myslím si, že možná, že bychom to dělali tak jako tak, nicméně tu dohodu nenaplňoval ani ten majitel. Taky tam zavázal vlastně řadě budu. To je spíš taková vlastně zajímavá formalita, která jako umožnila vlastně to, že, ten, že ta Cibulka vydržela tak dlouho. No a jako co se týče dalších jako důvodů, tak to už jako skutečně, no, už bych se pouštěla na jako takový hodně pachrlavý pole, jak já jsem se setkala s tím majitelem, tak pro mě to bylo třeba celkem jako hodně jako zajímavá zkušenost. Jsem si představovala jako nějakého jako dražšího spekulanta, přišel takový prostě dědeček, velmi jako submisivní, tichej, jsem se tak na něj koukala, tak jsem si říkala, kdyby to potkala v tramvaji, tak opustím sednout pána. Vlastně na ten první dojem komunikace velmi přesvědčivý. A jako na základě toho, jak vlastně ty interakce s ním probíhaly, tak si myslím, že do toho, proč se rozhodl vlastně tu dohodu vypovědět, můžou vstupovat i různý jako iracionální nebo zcela magický motivy. No, takže jenom, že je to přijde jako zajímavý a vlastně v konfrontaci s takovou tou představou o těch spekulantech, kteří prostě jasně vědí, jsou to takový ti draci, kteří se jdou za svým, takže to může vypadat úplně jinak. On je vlastně, vlastně přesvědčivý v tom, že to tak všechno jako myslí dobře a sám, myslím si, že je přesvědčený o tom, co říká, že on vlastně udělal pro alternativní kulturu, co mohl. A že vlastně mu na Cibulce záleží a že má vztah ke kameni a že když byl malý, tak si představoval, že bude bydlet v jednom z těch altánků. No, ale zároveň potom člověk jako by se tím jako snadno nechal umíst, ale potom tam nastupuje jako ta druhá část té reality, kdy jako vidíme, jak vlastně otevřeně lže a tvrdí, že má vlastně schválený projekty od památkářů, jak na nás vlastně posílá vlastně svýho podřízeného jako bývalého rozvědčíka, který na nás prostě sprostě řve o tom, jak jsme hegeš, jak na nás vlastně by byl schopný poslat jako násky, který nás tam měli rozmlátit. To jsou takové jako dvě strany. No. Panelistů. První otázka bude na to,
jsme viděli protesty okolo kliniky, tak ty vlastně na začátku začaly veliký, poměrně s velkou politickou podporou. Byly dobré demonstrace, široký, spousta hesel, barev, takovou pěknou dynamiku. A postupně jakoby to trošku ztrácelo drive a třeba u Cibulky se vyklízela, že tak vlastně zbyla jenom jakoby hrstka lidí, nebo jako byly dost, jako to bylo pěkný, ale oproti třeba první demonstrace proti vyklizení kliniky, to vlastně bylo nepoměrně málo. Jestli jste diskutovali nějak mezi sebou v těch kolektivech, jakby důvody, proč si myslíte, že se nepodařilo udržet nějakou veřejnou mobilizaci nebo veřejnou podporu? A to je zároveň teda jakoby teze, řeknete, že prostě čtu špatný jako noviny, to je prostě možný. A to je jedna věc. A druhá věc je teda, jestli jste taky diskutovali a přemýšleli nad tím, jak to teda změnit, jestli by to prostě nějak šlo, protože jo, jakoby, samozřejmě máme tady jako určitou skupinu lidí, která tvrdí, že skvoteři vám prostě vlezou do obýváku, když jedou a DDP nepovolené, jako, na to přece nemůže být jako v daném případě něco, na co jsme si měli říkat, to je nesmyslný argument. A jo, na druhou stranu je tady podle mě velká část veřejnosti, která je schopná přitakat a souhlasit s tím, že prostě vzhledem k tomu, že jsou budovy, které vám tady padají na hlavu a 10-15 let nikdo nevyužívá, a jsou v centru, nebo třeba nejsou v centru, ale prostě je to veřejný prostor, který ten majitel očividně jako nevyužívá, takže by měli sloužit nějakému veřejnému prospěšnému zájmu. A jestli jste teda nějaká diskuze o tom, jak jako je tuto část veřejnosti, která pro mě docela veliká, nějak získat a nějaký třeba aktivně zapojit. Tak dvě praktické otázky a jedna teoretická na to, jak se díváte na různý a projekty, jako je třeba participativní rozpočet ve vztahu k plánování města, k jeho dalšímu rozvoji. Takže myslím, že jakoby participativní rozpočet je prostě jedna z dobrých instrumentů, jo, nejen nějak revolučních, prostě klasicky jenom v rámci našich zastupitelských orgánů, ale pro mě z dobrých způsobů, jak ovlivňovat to, jak bude město vypadat, když a samozřejmě záleží na tom, jak je nastavený, jestli rozhodujete o stovce, kterou jako má zastupitelstvo nějak utratit, nebo jestli rozhodujete třeba o milionu korun, když se má nějak realizovat. Já jenom, jestli můžu, po ignorantskou participativní rozpočet a skvoting, je na poslední teda nebudou znát ten institut. To byla velká tečka a to bylo jakoby k plánování města, k tomu jako hrám město. To je vlastně proti komerčnímu tlaku, který prostě jasně snažené zájmy. Já si pod tím takhle zhruba něco představím, když se řekne participativní rozpočet, ale šlo by třeba ve třech větách jenom říct, o co jde. Jasně, participativní rozpočet je nástroj, který slouží na úrovni samospráv k tomu, aby občané rozhodovali o tom, jak se rozpočet vesnice, města, městské části bude utrácet. A je samozřejmě různě v různých městech, je dostaneme různě, takže dostanete příklad, modelový příklad, a dostanete řekněme 10% rozpočtu, který bude pod občanskou participací, to znamená, že ty lidi se scházejí a diskutují o projektech, které by se měly za ty peníze realizovat, jo? Školka, seniorský centrum, park, nevím, cokoliv. No a město, to je španělský model, a jsou různé pracovní skupiny, ve kterých se to diskutuje, lidi tam dávají své návrhy, pak se ty návrhy seberou, lidi, co se účastní, tak spolu diskutují principem, je nějaký konsenzus, takže nám se měli dohodnout na to, co jsou ty priority, protože nejde postavit vždycky všechno. A pak se prostě hlasuje a ty návrhy, které získají nejvíc hlasů, tak jsou jim přiděleny ty částky na jejich realizaci a pak je má radnice za úkol zrealizovat. Já bych jenom, teda první otázka byla, že se nepodařilo udržet tu mobilizaci té veřejnosti. Já bych měl nějakou protitezi, že mě překvapilo, jak dlouho se jí podařilo udržet. Jako je pravda, že se to nepodařilo, ale vlastně proč by mělo? Jako, je to vlastně jeden barák, mně přišlo,
Vlastně jsem do toho byl zapojený od toho prosince a to byla jako neuvěřitelná mediální, aspoň z mýho pozice, to byla neuvěřitelná mediální smršť. A já jsem se divil, že jak se ten případ pořád posouval, a vlastně jeden týden už to vypadalo, že jo, a pak zase, že ne, a pak zase, že jo, a pak zase, že ne, tak jsme vlastně mobilizovali jednou jako týdně, někdy i víckrát. A vždycky znova jsme rozesílali ty tiskovky, vždycky znova jsme dělali nějakou akci a mě překvapilo, že ty média na to pořád jakoby reagovaly strašně dlouho. A teď jakoby se to utlumilo, což je pravda. Zároveň to možná souvisí s tím, že vlastně ty lidi mají pocit, že ta klinika prostě je, že se vždycky bojovalo za to, že se ztrácí, což teďka není. Takže si myslím, že vlastně tohle nejde, jakoby, nejde držet lidi jakoby pořád ve střehu kvůli prostě jednomu baráku, i kdyby se měl stát symbolem. Což teda souvisí podle mě s druhou otázkou, jak zapojit tu sympatizující veřejnost, to je určitě dobrá otázka. Myslím, že vlastně důležitější než to, aby chodili pořád na demonstrace za kliniku. My jsme se snažili i posílat takový signály, jako nepodporujte kliniku, dělejte to sami, jako ten squatting nebo podobný akce. A mělo to docela jakoby velkou odezvu na Slovensku, myslím, že v Bratislavě je teďka nějaký takový jako sociální centrum podobného typu, kde víme, že se jako přímo inspirovali tady. Myslím, že to naklopilo trošku jako lidi v Brně. A to je jedna věc, jako přímo ten spotting, a druhá, co si od toho slibuju, že to trošku zaselo, aspoň nějaký takový jako narušení nějakých stereotypů, jak o squattingu, tak o soukromém vlastnictví, který snad, když se vynoří další debata, tak se snad může ukázat, že ta veřejnost už je na ní připravená trošku jinak, než jako úplně v nějakých neoliberálních klišé. No. A pak je teda druhá věc, jak zapojit přímo lidi na tu kliniku, třeba ale jakoby z toho sousedství a tak, což je samozřejmě každodenní jakoby boj mezi fungováním toho vnitřního kolektivu a otevření ven, což je podle mě jako taková každodenní otázka, na kterou není prostě jednoznačený recept. Ale jakoby ty lidi musí sami přežít a nezhroutit se z toho a udržet to fungování toho kolektivu a nemůžou pořád starat o to, jestli jsou dost otevření, ale musí se starat o to, jestli to sami zvládají. Podle mě druhá věc, že se na to musí pořád myslet, že to nemá být jenom pro ten uzavřený kolektiv, což se podle mě řeší pořád, to možná. Třeba myslím, že jsou takové plány prostě dělat třeba mý jakoby koncertů v týdnu, který jakoby za první jsou jakoby náročný pro kolektiv pořádat a přece jenom jakoby hardcore na hardcore koncert, když mi přijde moc přímo jakoby sousedům z toho okolí, že spíš se snaží dělat nějaké sousedské slavnosti, nějaké grilování, dělat prostě akce přímo, které jsou prostě jakoby určený právě pro ty sousedy. Prostě jsme roznášeli letáčky, protože v podstatě jakoby náš nejcennější nějaký komunikační prvek je ten Facebook. A myslím si, že každý soused má prostě nebo nekontroluje Facebook kliniky, přitom ty letáčky tam můžeme rozníst a můžeme je tam takhle zkusit natáhnout. Že to je teďka nějaký krok, který se snažíme dělat právě pro tohle. Participativní rozpočtu možná něco. Já si myslím, že to samozřejmě je možná cesta. Byly tady i pokusy v Česku, i když víme všichni, že tady jsme na samém začátku a že vlastně se nerealizovalo ještě bohužel tak do praxe jako asi téměř nic. Wow. Takže můžeme říct Praha 7, Praha 8, se snažilo Benešov, myslím, Strakonice, některé další místa s Pinovským jako koketovali a vlastně nikde se jakoby něco, jakoby ten participativní rozpočet jako takový nezrealizoval. Takže myslím, škoda, pokud jde o to jeho roli v možným prostě učování, co se staví. Samozřejmě možný to jako určitě je v tom směru, že hlavně především lidi by měli mít možnost říct o jako svých prioritách, co jim chybí v jejich čtvrtích nebo v celém městě, jaký vlastně jako infrastrukturu potřebujou. Samozřejmě na tom tomto směru se dělají aspoň nějaké ankety, to jako existuje, to je jako pravda. Ale na druhou stranu taky nutím brát v úvahu, že prostě pro nějaký jako skutečný rozvoj města dlouhodobě je potřeba brát vždycky v potaz z nějakých širších urbanistických hlediska a koncepce. To si myslím já teda, že jako by to město opravdu by mělo mít nějaký skutečný generál jako svého rozvoje na dlouhý leta, možná i desetiletí dopředu, prostě musí vycházet z toho, tak jako vycházel v minulosti, že se třeba Praha rozšiřovala opakovaně vlastně mezi lety 1950, že 1990 se myslím třikrát podstatně a asi třikrát ještě jako malým rozšířila. To je nutné prostě tohle brát jako
něco, co je prostě plánováno jako dlouhodobě v nějakém plánu. Myslím si, že potom teda ten participativní rozpočet by měl být a fungovat v rámci těchto plánů. Aby prostě aby ta stavba třeba jenom nedostavila jako základ něčeho, nějakou stavbu, jo, jako bez nějakého širšího potom zhodnocení toho, že to území se musí dát rozvíjet, to je nutný taky brát v potaz. Takže ano, jsem jakoby příznivcem toho, ale jak říkám, v rámci nějakého generálního plánu, který tady prostě není od roku 90. No, já možná ještě k tomu, co tady padlo, na ně se k tomu asi připojila, ale tak abych ještě řekla něco jiného, tak to možná vrátila k tomu přijímavé otázce, proč se nepodařilo udržet tu podporu, a jestli jsme tedy o tom diskutovali, tak otevřeně můžu říct, že vlastně tohle to nebylo nám příliš tematizované, a to především kvůli tomu, že vlastně pro nás znamenalo vyklizení kliniky, vyklizení cibulky i jako nastolení prostě řady jako praktických otázek, jako je prostě vystěhování věcí, hledání nových míst k tomu, kde bychom mohli vlastně jednat, kde by mohli být lidi, kteří bydleli v domě, kde by mohli být lidi, kteří bydleli v autech, možná jenom taková jako takový zmínka, že vlastně v současné době došlo k obsazení něčemu, co by se dalo nazvat asi jako Vágen plac. To vlastně parcela, která patří jako mnoha lidem a kde už vlastně od vyklizení cibulky jako několik aut stojí. Takže to byly vlastně, myslím, řešit především ty praktické otázky. Mě jenom tak, jak ses na to ptal, tak jsem si tak vlastně promítla v hlavě tu vlnu té podpory a jak samozřejmě v něčem mi to prostě přišlo skvělý a říkala jsem si, tyjo, kdyby mi před rokem, když jsme někam lezli do baráku v Hálkově a bylo nás 6 a vlastně jako všichni se nám tak spíš jako trochu smáli, tak kdyby mi někdo řekl, že vlastně za pár měsíců jako proběhne demonstrace, kam přijde jako 800 lidí, tak bych tomu nevěřila. Tak to jako je ta pěkná část. Zároveň ale musím říct, že když jsem potom sledovala tuhletu vlnu, tak občas mě z toho jako kdo a jakým způsobem vlastně podporuje squatting, tak mi z toho mě běhalo trochu mraz po zádech, že mi přišlo, že možná díky nedostatku informací a díky různým jako touhám se ten squatting stal takovým vhodným projekčním plátnem jako pro leckoho a že občas si skoro říkám, že ještě, že ta podpora už trochu opadla. No, že si myslím, že jako riziko všech těch jako Helen Třeštíkových a Pavlu Lišků a jako speedstopů a jako třeba to třeba 20, to jsou ještě zemější. No, vlastně jako on si jako člověk jako stokrát může jako tomu vysmát, ale zároveň takový jako závazek a to, že vlastně že mě nějaké jako benefity jako z toho plynou, že jo, jenom díky té podpoře vlastně ta klinika se udržela takhle dlouho, takže to potom vede k takovému jako možná i podvědomému vlastně uhlazování vlastně ideí a jako projektů, který by třeba tak uhlazení být nemuseli. A jak zapojit sympatizující veřejnost? Mně přijde, že možná jak zapojit sympatizující veřejnost, co já jako tady pociťuju v Čechách, jako je vlastně neustálý a cítím to i na sobě, jako bych chtěla, aby to znělo jako povýšeně, ale vlastně jako operování v poli, jako kde je strašně málo informací a hrozně moc nějakých jako takových spíš jako chtění, že přijde, že by bylo jako dobrý, kdyby vlastně lidi víc věděli, co squatting obnáší a na co reaguje. Vlastně třeba to hodně zajímavá tady ta přednáška, co měl kolega úplně na pravu. Nikola. No, takže to mě třeba přijde spíš jako nějaká jako věc, který by se stalo za to věnovat. Tak už nám skoro čas vypršel, tak případně poslední nějaké rychlé dotazy. Já se ještě zeptám, existuje nějaká spolupráce mezi s aktivisty kliniky a politickými stranami nebo nějakými politickými organizacemi? A existuje, nebo
jsou nějací mezi politiky, nějací příznivci nebo podporovatelé kliniky třeba na komunální úrovni? No, tak myslím si, že rozhodně jako asi jeden z konsenzů byl, že žádná přímá spolupráce s politickými stranami ne, na to je jako asi nějaký anarchistický ideový zázemí nebo čerpání z anarchistické tradice dost velký i na té klinice, ale co teda na té komunální úrovni se ukázalo, že asi nejblíž jednoznačně a nejotevřenější k tomu byla strana zelených i skrz konkrétní lidi, Matěj Stropnický a další, kteří se i přišli jako podívat. A takže jakoby v tomhle, to je jakoby celá řada otázek, který tady vlastně už teďka trochu naťuká nakonec Zuzka, který jsem chtěl naťuknout vlastně i já na začátku, která souvisí s tímhle, jako s kým spolupracovat, s kým ne. Ale když se ptáš jako na konkrétní stranu, která byla nejblíž, tak strana zelených dnes v konci kliniku pak podpořili nějak oficiálně na svém sjezdu, což bylo docela vtipný, protože to bylo po vystoupení Tomáše Skimbala. Což je vlastně jeden z politiků strany zelených, který podporuje kliniku a to ukončuje. Já možná tady bych jenom řekla, že jak mám teda velmi daleko k vlastně politice politických stran, tak konkrétně strana zelených a ten její vlastně politik si nepřál formálně být jmenovaný nikde v médiích ani veřejně, ale vlastně nám jako velmi pomohl jako dodáváním informací ze zákulisí a vlastně informace o tom, že na Cibulku se blíží 130 těžkohodinců jsme měli díky němu 15 minut dopředu, což bylo celkem fajn. Tak jo, tak já děkuji našim panelistům, že přišli a podělili se s námi své zkušenosti. Vám děkuji za pozornost a za zhruba 4 hodiny tady začne poslední dnešní panel o zapomenutých revolucích v Sýrii a v Kurdistánu, na který vás tímto zvu. A v mezičase můžete vedle se podívat na naše brožurky a materiály, trička a tak dále. Děkuji.